Slovo Boží. List Filipským, 3. kapitola. Dejte si pozor na ty psy, dejte si pozor na ty špatné dělníky, dejte si pozor na tu rozřízku, neboť pravá obřízka jsme my, kteří duchem sloužíme Bohu. Chlubíme se Kristem Ježíšem a nedáme na něj vnější věci, ačkoliv já bych měl, proč na ně spoléhat. Zdáli se někomu jinému, že může spoléhat na vnější věci, já tím víc. Obřezán 8. dne z rodu izraelského, z pokolení Benjamínova, Hebrej z Hebrejů, jde-li o zákon farizeus. Jde-li o horlivost pro následovatel církve, jde-li o spravedlnost podle zákona, byl jsem bez úhony. Ale cokoliv mi bylo ziskem, to jsem pro Krista odepsal jako ztrátu. A vůbec všecko pokládám za ztrátu, neboť to, že jsem poznal Ježíše, svého pána, je mi nade všecko. Pro něho jsem všecko ostatní odepsal a pokládám to za nic, abych získal Krista a nalezl bych v něm několik vlastní spravedlností, která je ze zákona, ale s tou, která je z víry v Krista, spravedlností z Boha, založenou na víře, abych poznal jej a moc jeho vzkříšení i účast na jeho utrpení. Beru na sebe podobu jeho smrti, abych tak dosáhl zmrtvých vstání. Nemyslím, že bych již byl u cíle anebo již dosáhl dokonalosti. Běžím však, abych se jí zmocnil, protože mne se zmocnil Kristus Ježíš. Bratři, já nemám za to, že jsem již u cíle. Jen to mohu říci, zapomíná je na to, co je za mnou, upřen k tomu, co je přede mnou. Běžím k cíli, abych získal nebeskou cenu, již je Boží povolání v Kristu Ježíši. Kdo je dokonalý, ať smýšlí jako my, a jestliže v něčem smýšlíte jinak, i to vám Bůh objasní. Jen k čemu jsme již dospěli, toho se držme. Bratři, napodobujte mne, hleďte na ty, kdo žijí podle našeho příkladu. Neboť mnozí, o nich jsem vám často říkal, a nyní to s pláčem opakuji, žijí jako nepřátelé Kristova kříže. Jejich koncem je zahynutí, jejich bohem břicho a jejich chloubou to, zač by se měli stydět, neboť smýšlejí přízemně. My však máme občanství v nebesích, odkud očekáváme i Spasitele, Pána Ježíše Krista. On promění tělo naší poníženosti v podobu těla své slávy silou, kterou je mocen všecko si podmanit. List Filipským, kapitola 4. Moji bratři, které miluji a pro nich toužím, jste mou radostí a slávou, proto stůjte pevně v Pánu milovaní. Euodii, domlouvám i Syntyché, domlouvám, aby byli jedno v Pánu. Ano, i tebe prosím, můj věrný, druhu, ujmi se jich, vždyť vedli zápas za evangelium spolu se mnou i s Klementem a ostatními spolupracovníky, jejichž jména jsou v knize života. Radujte se v Pánu vždycky, znovu říkám, radujte se. Vaše mírnost ať je známá všem lidem. Pán je blízko. Netrapte se žádnou starostí, ale v každé modlitbě a prosbě děkujte a předkládejte své žádosti Bohu. A pokoj Boží, převyšující každé pomyšlení, bude střežit vaše srdce i mysl v Kristu Ježíši. Konečně, bratři, přemýšlejte o všem, co je pravdivé, čestné, spravedlivé, čisté, cokoliv hodné lásky,
co má dobrou pověst, co se považuje za cnost a co sklízí pochvalu. Čemu jste se u mě naučili, co jste přijali a uslyšeli i spatřili, to čiňte. A Bůh pokoje bude s vámi. Velmi jsem se v Pánu zaradoval, že již zase rozkvetla vaše péče o mne. Vím, že vždycky jste na to mysleli, jen jste neměli příležitost. Ne, že bych si naříkal na nedostatek, naučil jsem se být spokojen s tím, co mám. Dovedu trpět nouzi, dovedu mít hojnost. Ve všem a do všeho jsem zasvěcen. Být sit i hladov, mít nadbytek i nedostatek. Všecko mohu v Krista, který mi dává sílu. Avšak učinil jste dobře, když jste mi pomohli v mých těžkostech. I vy to víte, Filipští, že v počátcích Evangelia, když jsem vyšel z Makedonie, ani jedna církev se nepodílela se mnou v příjmech a výdajích, jen vy sami. Vždyť i do Tesaloniky víc než jednou jste mi poslali na mé potřeby. Ne, že by mi šlo o dary, jde mi o to, aby rostl zisk, který se připisuje k vašemu dobru. Dostal jsem tedy všecko a mám hojnost. Jsem plně opatřen, když jsem přijal od Epafrodita dary, který jste mi poslali. Jsou vůní příjemnou, obětí vhodnou, Bohu milou. Můj Bůh vám dá všechno, co potřebujete, podle svého bohatství, slávě v Kristu Ježíši, našemu Bohu a Otci, sláva na věky věků. Pozdravujte všechny, kteří patří Kristu Ježíši. Pozdravuji vás, bratři, kteří jsou se mnou. Pozdravuji vás i ostatní bratři, zvláště ti, kteří jsou z císařského domu. Milost Pána našeho Ježíše Krista buď s vámi.